Česko rozprodalo značné množství fabrik a tyto fabriky se dostaly do ruk zahraničních firm a tyto zahraniční firmy požadují, aby zisk, který se u nás vytvořil, aby se převedl do těch zemí, které vlastní majetek u nás. Za loňský rok Česko muselo odvést, nebo musí odvést celkem, asi 400 miliard korun zisku, který se u nás vytvořil, a který musí dodat těm zahraničním firmám, které vlastní, vlastní fabriky u nás. Čili Škoda Plzeň třeba vyprodukuje zisk a tento zisk se musí odvést do Německa. Takže těch způsobů převodu bohatství těm nejsilnějším zemím je celá řada a dojde dřív nebo později k tomu, že prostě se ten stav musí vyrovnávat. Protože lidé jezdí do světa a vidí, kolik, jaká je životní úroveň v zahraničí, no ale ti lidé neberou v úvahu to, že my doplácíme na ty Němce a Rakušany a kohokoliv jiného, ti, že to doplácejí Spojeným státům, toto se nebere v úvahu, prostě bere se v úvahu pouze to, že tam ta životní úroveň existuje. A mladí lidé samozřejmě tyto rozdíly vidí a jsou nespokojení a proto prostě si vynucují celou řadu prostě následných opatření. My jsme ve Sušovicích postavili jogurtárnu, ta byla na patřila k nejmodernějším vůbec ve světě. Dovezli jsme ji z Francie, Francie v té době měla největší úroveň, a tudíž dovezíme k tuto jogurtárnu. Jak jsme dělali jogurt? Dovezli jsme mléko, mléko jsme vyčistili, spasterizovali a poté jsme ho zahustili, čili šel přes odparky, kde se zahustilo mléko a toto zahuštěné mléko šlo do nádrží, kde se dávala jogurtová násada. Jak se jogurt vyrábil v současné době firmou Joplait? Místo mléka dováželi sušené mléko, dováželi pšeničnou mouku, dováželi soju, dováželi škrob, toto všechno smíchali dohromady, z toho vznikla malta, do té malty se přidala hmota, která se vyrábila z rohu a z kopy, a ta umožnila to nabobtnání, aby to prostě bylo jak nadýchané. Takže to je jedna ukázka, v tom, že kromě toho, že existují závadné potraviny, že existuje prostě i nekvalitní potraviny, protože toto, co jsem tady uvedl, je v souladu s českou normou, či tak se dá vyrábět také i ten jogurt, ale to není pro tu lidskou výživu to nejkvalitnější. Nejkvalitnější je právě to, že se vyrobí prostě skutečný jogurt, jak se má vyrábět z čistého mléka.